do vyřazovací fáze turnaje. Domácí tým určitě očekává, Petře, že dnes uspěje. Ano, domácí jsou nejspíš favoritem. Není pochyb o tom, že hrají v poháru dobře a na domácí půdě budou hrát ještě lépe. I já bych dnes označil domácí tým za favorita utkání. Messi. Iniesta. Má na vybranou různé možnosti. Ztratil kontrolu nad míčem. Pěkný souboj. Volný přímý kop. A dál už se to nedostane. Je to výhoda. Je to jeden na jednoho. Šup. A Lionel Messi skóruje. Tak takhle se má pískat. To bylo ukázkové využití pravidla, které umožňuje v situacích, jako je tato, pokračovat ve hře. Dobrá práce. Tomu říkám, dobrý rozhodčí ponechal jim výhodu a oni do toho šli a řádně ji využili. A Ronaldo. Teď vidíme velký útočný tlak a balón je pryč. Centrovat. To Pápna se snáší, vysoký centrum, míče v ráně. Ten hraje hlavou, posadil ji přesně do dolního rohu branky, čistě a nenápadně. Za gol v podstatě větším hazování. Způsobilo zmatek a připravilo šanci ke gólu. Rychlík Thierry Henry. Zlatan Ibrahimovic. Takováhle obrana může být pro útočníka opravdu tvrdý oříšek. Střelec Thierry Henry. Ze hry budou mít výkop od branky. Raul González Blanco, nevyzpytatelný Ronaldo. Zkoušej své štěstí po křídle. Skvělá práce obránce. Ibrahimovic, Xavi. To je technika, to je vytříbenost, to je dokonalá. Je tam! No, on mohl střílet i do horního rohu, ale viděl, že je dost místa dole. A tak tam střelu překrásně umístil. To byl překrásně vystavěný break. S míčem šli dopředu jako blesk. Má více možností. Rozhodčí usoudil, že to má být volný přímý kop. No, z téhle pozice bych to musel dát snad i já. Míč teď získala obrana. Podaří se mu ho obejít. A prošel skrz. Zkusil. A šata. No, když jsem se za mlada učil hrát, tak mi říkávali, napal to tvrdě a dolů. Z toho mají brankáři hrůzu. Co jsme viděli teď, to byl učebnicový příklad. A začínáme od začátku. Šance pro oba týmy jsou otevřené. Snaží se roztáhnout hru pěkně do šířky. Rozhodne se pro centr nebo dá přednost jinému řešení. Jenom obrana si s tím
poradí. Jaká se otevírá prostor pro centr, krásně se tam balon stáčí. Pěkný dlouhý výhoz od brány města. Výborná práce, Kaká. Xavi. A podaří se mu teď projít. Nechal svého stráč. Skvělá rána přímo do volního rušku. Velkolepým způsobem proběhl soupeřovou polovinu hřiště a vstřelil gol. Brankář prostě má špatný den, to se stává každému a asi by to chtěl střídat. A jak dál? Získali míč na vlastní půli. Ronaldo. Zlatan Ibrahimovic. Xavi. Míč neudržel. Rozhodčí ukazuje. Pokračujte. Iniesta. A vydal. A zase zpátky k němu. Tamhle je volné místo. Raul González Blanco, nevyzpytatelný Ronaldo. Zkusil to z dálky, nemusel se skoro ani pohnout. Vidíš ten zákrok brankáře, to není náhoda, Míro. Víš, to je práce, on to trénuje a zaujal optimální pozici. Proto to vypadalo, že to chytil jakoby nic. A vydal. Snaží se hodně využívat hry na křídlech. Obránce se ani nezapotil. Míče v autu, bude se hazovat. Je ve své typické pozici a bude centrovat. Hezky se dostal k míči. Iniesta. Zvládne zakončit. Raul. Teď se mu podařilo utéct obraně. Zkusí štěstí. Minutič a kloupek. Tady mělo přijít mnohem kvalitnější zakončení. Už v momentě přihrávky měl vymyšlenou další akci. Obrana byla v přesile. Piqué. Přihrávky se jim daří. Nechme se překvapit, co Xavi vymyslí. Puyol. Blíží se poločas a výsledek zápasu je zatím velmi vyrovnaný. Zadu to mají pěkně pokryté. Skvěle umístěná hlavička. Raul González Blanco. Nepodařilo se mu udržet míč. Skvělá obrana. Nechal se o míč připravit. A vydal. Města. Přihrávka dopředu. A vydal. Odkopl míč do pole. Pokud se bude druhá polovina alespoň trochu podobat té první, tak se máme na co těšit, protože zatím je skóre 3-2. Ani